Novinky v Sisko, Slunečná nebo třeba Savice. Poněkud zvláštní názvy fotbalových družstev. Pro hráče z Prušánek ale oslovení naprosto běžné. Jednou za rok se totiž potkávají na hřišti sousedé z jednotlivých ulic, aby si společně zakopali, i když většina z nich fotbal už aktivně nehraje nebo třeba nikdy nehrála. Máme tady letos přihlášených 8 týmů, v každém týmu hraje 8 hráčů, takže 64 hrajících. Jeden tým teda má výjimku, jeden tým je z Josefova. Je tady jeden tým s názvem FC Savice, která vlastně je tady místní restaurace. A další tým se letos musel ještě udělat ze starých pánů, aby jsme doplnili počet 8 týmů, které je potřeba pro ten turnaj, aby odehrál. Letos je to 5. ročník, proč vznikl? Zřejmě proto, aby se setkali lidi, kteří se tady fotbalem bavili, buď v žácích, v dorostu a posléze v ámustvu. Celkem 8 mužstev se postupně prostřídalo na 2 menších hřištích. 7 domácích hráčských celků zve každoročně také své přespolní sousedy z Josefova. Já osobně jsem tady první rok, ale kluci jezdí už 4. rok, takže v podstatě pravidelně. A kluci z Josefova jsou fotbalisti? Tak je to taková žumpní liga, když to tak řeknu, ale hráváme jenom tak pro radost nebo jenom v nedělu. Takže se sejdete občas i v Josefově. Snažíme se to teďka jít dokupy po 2 letech, ale zahrajeme, jdeme na pivo. O první 3 místa se po odehrání základní skupiny utkali hráči s největším počtem bodů. Pohár za 3. místo si odnášeli sousedé z ulice Slunečná. Druzí byli obyvatelé Novinek a první místo vybojovali spolubydlící, kteří hráli za Vsisko. Pravidelně se zúčastňujete tohoto turnaje? Pravidelně, po 6. a konečně jsme dosáhli největšího úspěchu tady možného. Jak velká je ulice? Poskládáte vždycky ty hráče, vždycky? Nemáte problém s tímto naplnit? Zatím ne, všichni mladí, všichni sportujeme aktivně, tak není problém s tímto. Takže všichni, co hráli dnes, mají nějakou zkušenost s fotbalem? Tak určitě. Ani občasný déšť hráče z hřiště nezahnal. Všechna utkání odehráli fotbalisti až do konce. A jak už to při takovýchto akcích bývá, nejdůležitější bylo, aby se všichni společně potkali a příjemně strávili čas.